Takže prostě je skáč. Taky tak letí, že? No, to je prostě už doma. Pohodu. A to je, mám málo filmového materiálu, to jo. Musíš to dát hned. To jo, no. Musíš 3, 2, 1 teď a buď to bude pát, nebo... Ale tak, nebo přeles. Málo bacha, abych potřeboval nějaký věc, jo. Jo. Padej trochu doprava, ne? Dobrý, a ty už se tam vyškrábeš. Jo. Jo, máš na čepce. A pod sebou tu taky. A stejně nemusíš padat. Ale no. Čistota, to jo.